Ahoj, já jsem Ksaro, vítám vás u dalšího videa. Uh, dneska se podíváme něco málo o Mad Games, který, který, dneska přišli do hry. Takže Mad Games pravděpodobně znáte již z předchozích let, klasický herní event, uh, který je jednou za rok uh, kolem Halloweena. Já osobně tyhle ty eventy vymyšlen opravdu nemám rád, nerad je hraju, nebaví mě, nehrál jsem v podstatě Gravity Mode, tam jsem odehrál třeba 30 v Gravity Modu, Burning Games, tam jsem hrál, myslím, tři bitvy, v tom v Mad Games mám zatím pět bitev, loni jsem je nehrál vůbec, protože prostě já tyhle ty vymyšlený, nesmyslný, nevybalancovaný, špatný eventy nemám rád, ale projedeme si, projedeme si v rychlosti tady nějaký ty perky těch tanků, a tak nějak se celkově něco v pár minutách řekneme o těch Mad Games. Pokusím se vám, pokusím se vás o, tě, o tom eventu informovat jako Uh, tak, aniž bych uh, vám musel ukazovat nějakou bitvu. Tak, jak pravděpodobně víte, tak uh, perky v Mad Game se dělí na dva druhy, aktivní a pasivní, uh, jech pět a pět. Uh, můžeme začít těma aktivníma, uh, pravděpodobně teda víte, který, který je z nich co dělá, ale kdyby se tu náhodou objevil někdo, kdo ne, tak uh, tady ten uh, zvyšuje brutálně pohyblivost, rychlost, uh, tady to druhý Uh, tak vás zneviditelní a zrychlí tím si označíte nepřátelský tank a tím pádem dostává o 50% damage víc od všech uh, pak je tady ta, tohleto kladivo, to zvyšuje uh, damage vašim, vašich nábojů ale snížuje vám to hápka. pak je to ak akcelerátor, který vám dovolí skočit dopředu nebo dozadu. zadu uh, nějak jako Využití moc mně z hlavy. Z těch pasivních je tady Battle Coordinator. To znamená, to mají většinou heviny a znamená to, že když máte kolem sebe určitý počet jako nepřátel, teda ne, nepřátel spojenců, pardon, tak vám líp funguje dělo a máte větší view range. Pak je tady Armor Regenerator, který což je vlastně pasivní perk na healování, Saboter systém, to je v podstatě vylepšený, vylepšená žárovka, to znamená, že žárovka sám rozsvítí okamžitě po naspocení až po několika vteřinách a taky uh, se tam nepříteli okamžitě zneviditelníte, pokud zajedete mimo, mimo, mimo jeho vlastně jako dohled. Uh, pak je tady ten OP ramovací perk, plus 75 damage, když ramujete vy, minus 65% damage, když uh, ramuje někdo do vás. Pak je tady ten uh, uranový shield, který snižuje, snižuje damage a ramming do vás o 30%. Tak, uh, no, to, byl, to byly ty perky. A já osobně jsem opravdu ty medgame moc nehrál, ani hrát nebudu, takže nechci v komentářích vidět otázky, jestli bude video nebo s tím z medgames nebude, protože mě to nebaví. Děkuji za pochopení. Ale dal jsem si pár bitev uh, s šitbarnou. Ta šitbarna je docela zajímavá v tom, že má ten ozařovač, to znamená, že uh, vy to popnete, najednou máte alfu na 460 a 800, a 900 a na tři rány jsem si dal full HP stovku. Takže to bylo, to bylo docela příjemné, nicméně žádnou jako fakt pěknou hru, kterou bych vám ani jako mohl ukázat, tak bohužel nemám. Takže se budete muset spokojit tady s nějakým jenom slovním pokecáním. Uh, já si o těch medgamech myslím, že jsou fajn, pokud uh, expíte tanky, nebo expíte posádku, nebo potřebujete vydělávat kredity, uh, ale opakuju se, mně přijde ten. Tyhle ty vymyšlené eventy mi přijdou nevybalancovaný, to za prvý, protože některé tanky mají prostě hrozně OP kombinaci perků, vysleopard. Leopard, uh, pak je tady 22, která má úplně zbytečnou kombinaci perků, ale že je úplně zbytečnou. To jsou dvě nejvíce jako useless věci, snad. Uh, dále prostě ty eventový týmy, jako co to hraje co to hraje za lopaty, to je fakt nehratelný, ne, že by byl publico něco lepší, ale v, uh, to co lidi převádí v těch eventech, z to toho je mi vždycky nablití takže já uh, v rámci zachování svého nějak zdravého rozumu tenhle event rád nebudu, stejně jako jsem nehrál Burning Games, stejně jako jsem v podstatě nehrál Gravity Mod, stejně jako jsem nehrál Loni Mad Games, protože prostě ty eventy jsou dle mýho uh, nechci říct špatný, nemám rád prostě vymyšlený věci, to je třeba přesný důvod, proč nehraju žádný takovýhle vymyšlený tanky se mě vždycky lidi, to já proč nehraš Drákolu, protože nebudu hrát prostě vymyšlený sračky, tak a můžeme se ještě podívat tady, protože v obchodě, v obchodě tak se tady objevujou nějaký kontejnery, uh, med tanks, takže mm, z kterých padají uh, štejní, grave digři, smashři a a takovýhle. Takže pokud například nemáte nějaký z těchto těch helovnických tanků z dřívějška, tak nyní v obchodě si můžete tím pádem zkusit bedničky na tyhle ty tanky. Tady pošlu jedno, jedno malinký salout okýnko, pokud jste viděli komentovaný videa s MLM1 a MLM2, tak tam jsem mluvil o tady letý slavový akci, kterou pro vás má App Gallery. To znamená, že můžete dostat 100 korun kupon Cashback, pokud utratíte přes dvě stovky. Tenhle ten kupon pořád platí, odkaz budete mít v popisu videa a ještě v popisu videa přibude druhý odkaz, protože Huawei se pro nás připravil druhý kód a to je, že při nákupu nad 250 korun dostanete 90 korun cashback, který se vám odečte z dalšího nákupu nad 250 korun. Takže pokud máte Android zařízení a chcete Koupit nějaký goldy nebo cokoliv o něco levněji a do, něco málo na tom ušetřit. Tak rozhodně to je pro vás asi asi nejlepší legální varianta. Já osobně, bohužel já jsem Apple, já to použít nemůžu, ale jakýkoliv. Kdokoliv z vás, kdo má Android, tak tyhle ty slevy může použít. Kupon dostanete automaticky po nakoupení zadanou částku. Nemusíte vůbec nic nikam zadávat, nic řešit. Ještě to je tak hezky přehledný, že vám to vyjede v té AppGallery aplikaci. Takže opět připomínám, v popisu tohoto videa odkazy rozhodně to zkontrolujte. Tak jo, to by bylo asi všechno z Mad Games. Pár slov k ním, ne úplně pozitivních slov, já vím, ale já prostě nebudu já jsem, jak pravděpodobně víte, já jsem upřímný člověk a já tady nebudu říkat, jak jsou Mad Games prostě úžasný, jak je mám hrozně rád, když je prostě fakt rád nemám. Takže tohle to byl můj subjektivní názor, nikomu ho nenutím, je to jenom můj názor. Můžete mi napsat do komentářů, co si vy o Mad Games myslíte. Věřím tomu, že hodně z vás ten mod bude bavit a bohužel mezi tím prostě nepatřím. Tak jo, já vám odkrát děkuji za sledování. To bylo takový kecací ne, moc zajímavý video, tak doufám, že se uvidíme uh, příště u nějakého zajímavějšího videa, nebo uh, na nějakém streamu, pro ty, co neví, pro ty, co neví, nekoukají na moje videa, uh, nejsou informovaný, uh, kvůli novým podmínkám na Twitchi jsem byl nucen začít streamovat opět na YouTube, takže pokud nemáte follow, tak rozhodně teda ne pokud nemáte tady u mě na YouTube subscribe, tak rozhodně odebírejte. Zaprvé se blížíme 5000 subs, což je velmi příjemný. Při 5000 si budu moc teoreticky znova zažádat o kontributora a ať vám nepřijde, ať nepřijde to žádný další video nebo streamy. Tak jo, zatím se mějte a uvidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatěho.